Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Už jsem dlouho netočil, mám chuť natočit nějaký video, ale furt nevím pořádně téma, jedno se mi rodí, tak vy už ho vidíte asi v názvu, jestli tohle video vůbec je dodělaný, natočený. Asi se to bude týkat teďka toho dění zase v politický, tady naší něčem. Tak jdem na to. Tak pokus číslo 2, vynecháme keci a rovnou půjdeme k věci. Protože týká se to teda toho dění kolem Babiše, já na to mám ten stream, jsem točil, to je čili předchozí video, pokud jste ho neviděli, tak se klidně podívejte. Už asi nebude úplně aktuální s těma nejčerstvějšíma informacemi, ale jo, jakoby ty přeslahy tam jsou pořád. Ale furt mě to samozřejmě nejde z hlavy, jo. Ale mě to nejde z hlavy kvůli tomu, že bych byl jako naštvaný na Babiše a nebo naopak bych byl naštvaný na Slonkovou a na manipulativní reportáže. Ale prostě mě tam fakt na tom trigruje jakoby zase to rozdělení na ty tábory. A jak je to prostě furt nekonečný tenhle ten jakoby souboj a těch dvou bublin proti sobě. A jakoby mně to přijde prostě úplně marný a to prostě není ten cíl, co by to mělo mít, no. A pak stačí, do jaký bubliny člověk jako náleží. A tam si může prostě pěstovat to svoje přesvědčení a ten svůj, jsem chtěl říct ideál, ale spíš jsem myslel o ideologii. A v tom pak zůstane, protože jsem chytl třeba, teďka dával Prchal a Kav Babiš na Facebook brutálně dlouhý příspěvek, jo, to tam spousta lidí pak psalo, tohle ty vaši sirukaty nepřečtou takhle dlouhý text a tak, že si to z lidí hnedka dělají prdel srandu z voličů, ano. Ale jeden z mých přátel na Facebooku tam dával komentář, takže mi to hnedka spadlo na zeď. Tenhle Babišův příspěvek, tak jsem ho nečel, protože je brutálně dlouhý. Jo, ale prostě je to přesně v tom narrativu toho, jak Babiš prostě na něj tady někdo útočí a ve skutečnosti on strašně maká a tohle všechno už dosáhnul. A jsou tam vyjmenované všechny věci, jaký jsou úspěchy a co se podařilo jakoby udělat z jeho strany. No a pak na druhé straně, protože sleduju Seznam zprávy, jako na Facebooku, tak tam zase byl příspěvek od Slonkový s Kubíkem, že prostě dostávají strašně moc podpůrných jako e-mailů a SMSek a že jakoby ten týden byl pro ně strašně jako náročný a že prostě jsou za to vděční, za tu podporu a tak. A to sami psali Babiš vlastně na Twitteru nebo kde, že taky dostal úplně nejvíce SMSek a e-mailů za celou tu dobu, prostě co je takhle v té politice ještě víc, než když co s něčím to přirovnal, když vyhráli v parlamentních volbách. No, takže prostě dostal ještě víc, že ho všichni strašně lidi podporujou. A hnedka, když čtu toho Babiše, tak mám tendenci mu nevěřit, že si vymýšlí, protože to může napsat kdokoliv, že? No, že prostě si vymýšlí, že jakoby tolik asi podporovatelů nemá, stejně jako když se svolala ta demonstrace na podporu, ano, tak tam moc lidí asi nepřišlo, nebo viděl jsem nějakou fotku, kde bylo 15 lidí. No, ale to zase taky mohla být manipulace. No, to je právě to, co chci říct, jo. Že vlastně je tohle jenom zase pěstování jakoby tyhle propagandy s obou stran. Jo, protože já automaticky nevěřím Babišovi, protože jsem proti Babišovský. Ale když jako napíše ten Kubík se Slonkovou, že dostávají ty podporné e-maily, tak taky jako to nemusí být pravda, jo, kdo to kdy jako dokáže. A je to jenom je to jakoby honění si prostě tohodle posilnění toho tábora a jakoby k čemu, jo. A je to, je pak možnost zatím vidět jakoby nějaký tlaky a pohyby nějakých neokonů a liberálů a já nevím čeho všeho. Který se snaží sesadit Babiše, nebo naopak jakoby posilnit, zase jiná klika chce posilnit to křídlo Babiš, Zeman, Kamura, komunistů, jo, a příchylnost, já nevím, v Rusku nebo tak. Jo, ale já zase zatím vidím ten svůj, jakoby, ten svůj pohled na svět, že to fakt reprezentuje ty dva proudy, který jsou jakoby nějak žitý v té společnosti, který nejsou nesený nějakou individualitou, nějakým člověkem, ale prostě jsou tam přítomní. A ten jeden proud je prostě ten autoritativní, ten babišovský, a ten druhý proud je ten prostě liberální, nebo nějaký racionálnější, třeba bych chtěl říct, jo, nebo tak. Ale tím chci říct, proč mluvím o tom, že to jsou ty proudy, že vlastně to nemá jakoby cíl a východisko, nebo nemá to, nebude to mít žádný výsledek, jo, protože sice teďka jakoby vyvrcholení jakoby tohohle proudu, toho protibabišovského, je snaha o tu nedůvěru vládě, což prostě nedopadne, nebudou mít podle mě ani Okamuru, nakonec nebudou mít ty hlasy, jo, takže budou mít prostě kolik 80 hlasů.
a bude to vlastně k smíchu a teď jsou ty rozhovory s nima, teď jsem koukal včera na rozhovor s Uženínou, jak se jmenuje Uženia, tam místo předsedkyně ODSky. Když se jí ptali, a máte nějakou strategii, když to nedopadne, nebo co budete dělat potom, to co dál nahoří. No, za chvilku jsme tam. Máte nějakou strategii, co budete dělat potom, ne, jako nemáme, nebo takhle, stejně na další natahuje prezident a my chceme jenom jakoby udělat tenhle ten asi symbolický akt a ukázat, že s tím jako nesouhlasíme a chcem prostě vyvolat to hlasování o nedůvěře. A není to jenom prostě nějaký zneužití tohodle. Tak to asi řízený oheň. No, bude to vám vidět? Vlastně. Není to jakoby zneužití tohodle institutu ústavního, ale je to prostě výjimečný využití, kdy fakt už jako není zbytí a tak. A že to je prostě právo té opozice na tohle to dělat, což jakoby je. Ale jako tak to k ničemu nepovedeno. To psal i ten Klaus mladší vlastně. Jo, že sice on pro to bude jako hlasovat, ale že prostě tím, jak není žádný plán potom, tak to je vlastně jakoby přijde vnímeč. Jo, ale prostě ty politici, tyhle ty opoziční musí jakoby ukojit. To musí být nějaký vyvrcholení tyhle ty politické krize. Kdyby tohle nebylo, tak ten tábor jakoby těch antibabišovců tak nemá jakoby tenhle ten jakoby výsledek. A celý to utlumí a bude to ještě jakoby ošklivější, že vlastně jako díky té opozici za to, že to teda asi vlastně udělá. A vlastně bude to rokytek. Protože se na tom aspoň může vyjevit ten jakoby charakter toho Zemana, Okamury, Babiše a tak. I když to je naprosto zbytečný. No a právě proto mě potěšil v tomhle, z tohohle hlediska, jak vidím tu marnost v tomhletom soupeření těch dvou táborů. Mě potěšil rozhovor s Jarošem, ten byl teďka na Respektu, jak tam ten potetovaný týpek dělá ty rozhovory, jsou ten Valitmar Sajer Brej. Akorát moc skáčil řeči, nevím jak se jmenuje. Tak dělal s Jarošem, že jo, který furt tak jako chce vstoupit do té politiky a furt si jakoby cizeluje ten svůj projev. Jo, když měl tehdy rozhovor DVTV, tak pak sdílel na Facebooku, jak se mu nepovedl ten rozhovor, že to ještě neumí. Teď zase to sdílel na Facebooku, že už to bylo lepší než v tom DVTV, ale že furt to ještě se učí. Takže z tohohle hlediska je ten dobrý rozhovor, je v popisku, o tom, jak jako můžete sledovat toho Jaroše, jak se stává jakoby tím politikem asi, nebo on se snaží jakoby víc se učit ty mediální proslovy a rozhovory a jde mu to tady, jo, je stručnější a tak a to umí, že tohle funguje, že jo, on jak je prostě ten marketér zkušený, tak ví prostě, co funguje, i za to i tam chválí z tohohle hlediska toho Babiše víceméně, to se tam o tom tak baví. Ale on právě říká takovou zase tu mantru. Já hlavně chci, aby ta politika moje, nebo ta politika by neměla být proti něčemu, proti Babišovi, ale měla by prostě přinášet nějaké svoje vlastní poselství, ale to už je jaký ochranná písnička. Jo, ale to vždycky říkal Fiala za ODSku, že oni taky nejsou, jakoby, není jejich program jenom anti-Babiš, ale že mají prostě autentickou politiku, alternativní k tomu Babišovi. A to je ta důležitá, takhle to má být, tak to říká i ten Jaroš. A on to pak přináší tu svoji jakoby vizi, jak by to mělo být a mně se to jako líbí, jak to říkám. Tak třeba, jestli to dotáhne do nějaký ty politické strany, tak to bude otázka, no, koho pak volíte si Piráty nebo Jaroše. Ale to je prostě strně stejně, to je zvláštní, to ještě bude mít takový piruety a otočky, že to ještě se budeme divit. To je to samé jak uvažování o prezidentské volbě, ale k tomu se možná ještě dostanu, protože to se blížím k tomu závěru, který tak jedinej mě napadl, když jsem si promýšlel tohle video. Protože tohle i říká ten Jaroš, že vlastně my bychom neměli se snažit toho Babiše svrhnout, ale měli bychom ho porazit prostě v regulárních volbách, protože jenom tak to bude validní. To znamená vlastně celý východisko této krize, nebo znamená, vede to k tomu, co je evidentní, že východisko této krize, co teď máme, Babišovsko-Zemanovský je, až prostě Babiš se Zemanem asi vypadnou z té politiky. Zeman ten už prostě končí v prezidentském úřadě, tak se snad už pak úplně zvykuje. A Babiš ten asi nebude chtít jako zdrhnout, ale mohl by prohrát v těch volbách, nebo mohl by, nemusel by vyhrát tak moc, že prostě nesloží koalici a bude pak jiný prezident. Takže vlastně my máme teď ty 2,5 roku, nebo kolik, na to, aby jsme prostě se zbavili těchto dvou a bude to vyřešený, ne přece? Jo. Ale bacha na to, právě že nebude. To je to, co chci říct. Jo. Protože když tyhle ty dva politici, ty jsou jenom jakoby nějakým projevem nebo ukázkou právě těch trendů, které jsou v té společnosti. Jo, a viditelně ta česká společnost, stejně jako na mnoha místech ve světě, v Maďarsku a v Polsku a v té Americe,
tak prostě začíná, má, je v deziluzi prostě z té demokracie liberální. A tíhne k autoritářtějším politikům a vedení, což má super video Last Week Tonight, John Oliver teďka, o autoritářích politice, škoda, že tam nezmínil Babiše, mluvil tam o Orbánovi trochu a o Polsku. A že lidi k tomuhle tíhnou, takže když vy odstřihnete jakoby toho Babiše, jo, nebo toho Zemana, tak prostě tohle místo zabere další takovýhle prostě populisto autoritář, jo, který prostě bude tlačit na sílu, bude budovat vysy veřejného nepřítele, bude ničit instituce. Tak se objeví prostě někdo další, já nevím, Klaus mladší třeba, jo, nebo ten Okamura prostě vydrží asi a tak se dostane do popředí, nebo jakoby někdo další. Jo, tohle je možná i recept pro ty, který by chtěli jakoby v tomhletom budoucím uspořádání nějak uspět politickým, tak se adoptovat tenhle ten autoritářský styl, nebo si najít ve svým středu takový lidi, kteří prostě tohleto projektují nějakým způsobem a jsou takový víc autoritářský, na sílu, populistický. Jo, napadá mě zase ten Zdechovskej z KDU, ale on to není žádný autoritář, jo, ale prostě má, on se ještě tak jakoby piluje, to jsem řešil s kolegou, že ten Zdechovskej je ještě takový jakoby nehotový politik trošku, on nezačal být aktivní zase tak před dlouhou dobou, jo, je to tak ty 4 roky, 5, co je v Evropském parlamentu. Takže se profiluje nějakým trochu stylem, je mu sympatický kurz z Rakouska, který je přesně taky tohle druhou, že je takový jako radikálnější a možná autoritářtější, to nevím, ten kurz asi tolik ne. Jo, a tohle tam prostě v té politice bude, takže my to vůbec tady Babišem a Zemanem nevyřešíme a neměli bychom si vůbec jim ukolébávat a říkat si ty 2 roky, to ještě by přetrpíme. Protože prostě tyhle ty proudy tady budou pořád. Jo. A jakoby souboj těchto dvou táborů asi tady bude pořád a ty lidi, co chtějí jakoby víc tu svobodu nebo ten liberalismus, tak by furt měli na tom stát a jakoby bojovat za to, že se ten boj příčí, protože ten boj generuje toho nepřítele, že jo, a zase ten odboj proti tomu boji. Jo, ale prostě nesmí se v tom polevit, no, a bude to prostě asi pořád, nebo nesmí se v tom polevit. Může, nebo spíš by se měla hledat nějaká jako střední cesta, nebo počkat, až se ty společenský proudy uklidně. Jo. Zase, to je prostě nějaký pohyb společenský, který někdo si myslí, že je řízený, já si myslím, že řízený rozhodně není, protože tohle se prostě řídit nedá. A je to prostě, je to přirozený jevy v té naší společnosti. Podmíněný prostě, já nevím, technologickým nebo kulturním a tak. No a do toho se rýsou i ty prezidentské volby, to, tak když jsem to nakous, tak to zmíním. Protože to taky lidi vyhlíží ty prezidentské volby a já vyhlížím svého kandidáta Pavla Fischera, který je teď senátor, předseda zahraničního výboru senátu, je zařazený. Že ten ohlásil, že chce taky kandidovat na prezidenta a já si říkám, jo super, tak už si plánuju, že ho budu volit. Ale pak si říkám, tyjo, ale zase to je 2,5 roku, co za to trubu se může stát, protože teď jsem viděl třeba rozhovor s tou, s Němcovou, že jsou ODSky. Tyjo, a tady by kandidovala na prezidentku. Tak bych jako měl silnou tendenci volit jí, kvůli tomu, že je ženská, mohl jsem takový. Jo, protože si myslím, že ty ženskosti v té politice je pořád málo. Mít jako prezidentku by bylo super a ona je prostě zároveň je strašně hustá. A kdyby se mi jako ví a tak, i když je taky taková jako ideologičtější, třeba víc než ten Fischer, ten je mnohem diplomatičtější. Ale kdo ví, no a takhle to bude. Takže budou ty prezidenti a k ním se postaví někdo, kdo bude prostě jakoby pohrobek toho Zemana, že? A stejně taky do toho parlamentu budou kandidovat ty strany různý a i ty liberálnější, ale i ty jakoby autoritativnější. Co s tím? Uvidíme. No. Hlavně nepolevovat v pozornosti. Jo, a být furt jakoby ve střehu a nechat se upolíbat. To je asi ta myšlenka. Tak jo, to bude všechno, ani to není zase tak dlouhý. Já jsem, ano, to není tak uspaný dneska. Já to tady objíždím, vždycky byly slavy. Hele, díky za dokoukání, fakt jsem měl jako potřebu něco natočit a nakonec to snad nedopadlo úplně špatně. Napište mi komentář, co si tomu myslíte. Spíš mě zajímá ten pohled právě do budoucna, jakoby, jak to bude dál a jakoby ty společenský pohyby zatím. Jo, to jestli má pravdu Babiš nebo Slomko a to mě už jako úplně nezajímá, protože se to stejně nikdy pořádně nedozvíme. Samotného mě to zajímá, sice ve smyslu, jak to jako dopadne a co se ještě jakoby vyjeví, ale spíš ty reakce těch jakoby politiků jsou zajímavější. Ale to je tak jako všechno. No. Takže to mi napište, co si o tom myslíte. Jestli se vám to líbilo, hoďte like, jestli jsem to už říkal, tak hoďte druhej nedávejte, předtím zrušíte ten první.
Jo, a pokud jste to dokoukali až sem a jste tady poprvé na tom kanále, to jsem mohl říct u toho streamu, tam byla sledovanost. Tak se mrkněte na moje další videa a zjistíte, že to je zajímavý a dejte odběr. Já už teď netočím tak úplně často, protože mám trošku jiný priority teďka. Ale určitě se dá koukat i na ty starší videa a tak. I teďka občas koukám, jak některé moje starší videa, jak jim roste furt sledovanost. Že mají asi nějaký přesah. Tak jo, takže to je fakt všechno. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kde a kdo ví o čem, jako vždy. Tak čau.